Po covidové pauze se opět tradičně rozlévala rybí polévka na pražském staroměstském náměstí. Akce přilákala tisícovky lidí, kteří přišli ochutnat nebo se vyfotit s pražským primátorem Zdeňkem Hřibem. Ten oblékl rondon a zhostil se servírování. Lidé bez domova, chudí, důchodci, ale i cizinci, kteří zavítali do vánoční metropole. Ti všichni dnes zdarma ochutnali tradiční rybí polévku na pražském staroměstském náměstí. Servíroval ji pražský primátor Zdeněk Hřib, který změnil tradici ze 24. prosince na 23. Všichni víme, že 24. prosince se má držet půst, že to nedávalo smysl rozlévat tu polévku a takhle vlastně narušovat tu jinou tradici, která je tady mnohem déle. Sám primátor oblékl kuchařský rondon a servíroval jednu polévku za druhou. Po hodině práce si dal pauzu na ochutnávku. Polévka je výborná, skutečně, kdo dneska nedorazil, ke své vlastní škodě teda musím říct. S rozdáváním mu pomohli i další politici, a to z odlišných politických táborů. Je to taková velmi milá povinnost, tady jsou milí, je to krásný. Už jste chutnal tu polévku? Ještě ne, to jsem nestih. A plánujete to? Plánuju, samozřejmě, na konci si určitě vezmu rád. Musím říct, že perfektní a obdivuju kuchaře, který to v takovémhle obrovském množství, 2 až 3 tisíc porcí to udělá, takhle to vyšňoří, úplně vyfutruje. Organizátoři letos připravili 3 000 porcí rybí polévky. Na ní padlo zhruba 260 kg ryb, 150 kg kořenové zeleniny anebo 65 kg másla. Byla dobrá. Jako vždycky. Myslím, že se jim povedla. Výborná. Je výborná, ale každý rok je výborná. Od té doby, co se vaří, tak po každý jsme ji měli. Letos je to trošku slabší, protože samozřejmě v tom množství se to vaří úplně jinak. Podobné akce se konají po celé České republice. Například Armáda spásy zítra rozdá na Štědrý den řízky, bramborový salát a cukroví potřebným. Jakub Kokoška, CNN Prima News.